říkal, že jsem měl zápas se slabšíma soupeřima. Vidět Spínem mě chtěla celá Česká republika. 4 roky se o ten fight všichni snažili, promotéři, všichni ten fight chtěli. V momentě, kdy jsem ho přijel a převálcoval, tak všichni začali říkat, že jsem měl slabýho soupeře, že jsem měl Pína, že to byl Píno, že to pro mě není soupeř. Proč to teda neříkali předtím? 4 roky to po mně lidi chtěli, byl na to hrozný nátlak, byl to nejsledovanější fight v historii Čech, OK? A když ho vyhraju, celkem jednoznačně, jako jsem to všem ty 4 roky tvrdil, nikdo mě neposlouchal, promotéři mě neposlouchali, Píno mě neposlouchal, hejteři mě neposlouchali. Přijel jsem ho, najednou to je slabý soupeř. Před Pínem jsem měl slabšího soupeře, OK. Byl jsem 9 týdnů po operaci krční páteře. 9 týdnů. Doktor mi řekl, nechci, abyste 6 měsíců trénoval a nechci, abyste minimálně 9 měsíců zápasil. Já kdybych o ten zápas s Pínem přišel, tak bych hrozně spadnul v očích mých fanoušků a Píno už by potom se mnou nastoupil, použil by to jako výmluvu. Já jsem o ten zápas nechtěl přijít. Já jsem nevěděl, v jaké jsem prostě kondici. Doktor mě strašil, jsem 9 týdnů po operaci. Já jsem sám nevěděl, říká, to když se zlomí, tak nemusíš chodit. Prostě já jsem risknul úplně všechno, co jsem měl. Zdraví, kariéru, všichni mi říkali, že jsem blázen, že mám rodinu. Já jsem nechtěl jít do toho fightu s Pínem, si nejistý. Tak jsem si domluvil na Night of Warriors, že se rozzápasím s borcem, který byl asi 20 kg těžší než já. Ve finále je to velký wrestler, neměl to i zkušeností. Ale já jsem chtěl vědět, jaký to je, když proti mě nastoupí borec a fakt mi chce ublížit. Protože když jsem spároval a připravoval se na tenhle ten fight, tak všichni kluci, když se mnou spárovali, mě trfili, jsi v pohodě, protože věděli, že jsem po náročné operaci krční páteře. A to prostě není to samý. A já jsem si chtěl zkusit, jaký to bude, když to prostě někdo bude myslet vážně. Tak jsem vzal jednodušší fight. A jestli mě někdo vyčítá, že jsem si vzal jednoduššího soupeře, 9 měsíců po operaci krční páteře, tak jako někteří, bring it on, vyčítejte mě to. 5 týdnů na to, nebo 3 týdny na to vlastně, hnedka jsem nastoupil s Pínem a tam jsem vyhrál. Jo, takže to jsem byl asi 3 měsíce po operaci krční páteře s Pínem. 9 měsíců jsem nesměl zápasit. Takže někteří zápasníci se nevrátí po této operaci do ringu vůbec. Já jsem to dokázal vlastně po necelých 3 měsících a po 3 měsících. Ale stejně jsem byl kritizovaný za to, že mám slabý soupeře, i když to chtěli 4 roky vidět. Po Pínovi jsem, protože jsem zápasil hodně v Čechách, jsem vypadnul za mě tady z Anglie, dlouho jsem nezápasil v Anglii, začalo se na mě zapomínat, vyřadili mě z anglických rankings a takovýhle věci. Tak jsem XFN řekl, že je pro mě hodně důležitý, aby mě našli Angličana. Já jsem tady z Anglie vyzval každýho, kdo není podepsaný UFC, Bellator nebo nějaké takové organizaci, ať je to Ian Martel, Andy Clem, bylo asi 4 nebo 5 těch Angličanů, který jsem vyzval, fakt jsem chtěl porazit a Angličana. Jediný, kdo tu výzvu přijal, ani ne přijal, to byl Jamie Soane. Já jsem vyzval jeho týmového parťáka, který porazil předtím i Petra Kareše, našeho promotéra. Má rekord 17-5, což bylo velice podobný tomu mýmu, asi stejný rekord, je tady v Anglii velice známý. On to prostě nechtěl, vymýšlel si, že teda ne 93, 84, když jsem kejpnul 84, takže ne, že schodí do 77. Prostě ten zápas nechtěl, za žádný peníze. Na to se ozval jeho týmový parťák, že je větší, že je silnější a že mě nokautuje, že by ten zápas chtěl, tak jsem potřeba, že na to kejvu, proč ne? Nehledě na to, že ona si není tak úplně špatný, podepsal smlouvu s Bellatorem, zápasí teďka pro Bellator, jo, po zápase se mnou, takže jako dostat se do Bellatoru nemůžete být úplně nejhorší fighter. Neříkám, že to je nejlepší fighter na světě, ale když jsme v tu dobu nemohli nikoho jiného sehnat, tak co mám dělat? A přesně jak říkáš, vyzval jsem Piráta, to nedopadlo, vyzval jsem Atilu, to nedopadlo, vyzval mě Pešta, řekl jsem OK, chceš jít těžkou, chceš jít polotěžkou, bring it on. Pešta věděl, že se mnou nebude moc nastoupit, protože zápasí pro jinou federaci, vykřikoval Kinsel, tak jsem to přijal, já přijmu výzvu od každého. Já si ty soupeře nevybírám, já se postavím proti komukoliv. Session, teďka už jsme všichni po tréninku, já jdu navíc extra nějaký kardio, protože mám večer sparring, tak abych si otevřel plíce, takže mám sparring a nějakou techniku, zabírání zad a takovýhle věci.
Abych měl otevřený plíce, tak si dám pekelný stroj, Vertaclam, 3.5, uvidíme, jak na tom jsem, potřebuji líst přes 1000, abych byl fit na 5-minutový kolo, takže 3.5 mám před sebou, úplně to nenávidím, tam nejhorší stroj v gymu, ale 4 týdny, dneska to je 4 týdny, takže musíme mát. Pořád nemůžu dýchat. Kůně do boji na těch průduškách. Doktor říkal, že to nebude jen tak to rozdýchat, ale nikdo to nechce tak jako já. Nikdo to nechce tak moc jako já. Já půjdu přes mrtvoli, abych ho voutu se směšnil. Mě ten titul české jedničky. I'm the Czech greatest. Nikdo nevíme. I'm toughest man in Czech. Tím, co se ani neškrtne. Netáhná dubránku, bude strašný. 4 týdny do zápasu, já už teď splním všechny fyzické testy Landry Shoot, kde normálně na ně šlahám, tak týden před zápasem jsem na dobré cestě. Je hlavně žádný zranění, aby se nic nevykolejilo a přejdu do Okinca strašný, strašný obsah. Vyžerou první. Teďka je čas na jídlo, protein a relax. Strávit nějaký čas s těma nejdůležitějšíma, protože mají prázdniny. A nemůžu úplně odbývat, aspoň jednou v týdnu ho někam musím vzít. That's my two favorite boys, eh? Little CJ and Beast. Chudáci se mnou musí trávit takhle celý dny v posilovně, když mají školní prázdniny, místo abych je někam vzal, tak trpěj se mnou, užívaj si trénink a dietku se mnou. Já jim to všechno vynáhradím po zápase. Some nice holidays after all two, eh? Právě dělat telefonického poradce s dietou. Jdu v Lamelounovi, jsem s ním včera trénoval, vážíme skoro stejně, on má 95 a mám 94. A oba půjdeme 84, tak aspoň zrovna může vidět, že to, co mu říkám, to dokonce i žeru. Protože mi tady napsal, jak vypadá jeho dieta. A ona vypadá trošku jako docela dost rozdílně než moje. Tak jsem mu říkal, má ještě 8 týdnů do zápasu, za to nic nedá. A diskusí pomím, tak jak ji dělám já, a jestli mu ty kila nepadnou, či říkal, že si s tím docela trápí, tím tu síla a takové věci, tak mu zkusím poradit po telefonu a uvidíme, jak mu to půjde. Zdár, zdár. Tak tady právě do sebe tlačím kuřecí s rýžou, tak jsem říkal, že ti u toho taky napíšu nějaký humus, jak se trápí stejně jako já.